Ahoj všichni, tady je Adík neboli Adam Main. Já vás dneska vítám z tvorby Simíka. Budeme si připravovat Simíky do nové série The Sims 4 Dobrodružství v džungli. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, první simínku možná poznáváte, je to Betty Shayová, je to simínka z rodiny Shayových, Perkinsových, Wheelerových, já nevím jak už dál, je to simínka, je to vlastně dcera od Eleny z The Sims 4 rodičovství. Takže pokud neznáte tady tohletu sérii, nebo si chcete připomenout, určitě mrkejte The Sims 4 rodičovství. Je to úžasná série o rodině, o rodinných vztazích, o netradičním mateřství a je to vůbec má první série. Nicméně tady už můžete vidět Betty Shayovou, jak přichází k životu v podstatě, jak se formuje její příběh, protože já když vytvářím simíky, tak aktuálně s tím také vytvářím celý vlastně jejich příběh. Hodně jsem se zamýšlel nad tím, jak bude nosit vlasy, jestli nahoru nebo spuštěné. Nicméně pak jsem si řekl, že jí se víc hodí ty vlasy navrch prostě. Má dva outfity, má jeden normální a druhý tady tenhle ten s kloboukem, to je její v uvozovkách do džungle. Nevím, jestli tam s tím teda obstojí, to budeme vidět až v samotné sérii. Ten první je takový víc klasický, prostě simíkovský, který může si vzít domů a do práce a někde s přáteli a někde do nějakého klubu a tak. Simínka má charakteristické rysy hodně po své matce. Téměř bych si dovolil říct, že jí vypadla, jak se to říká, vypadla z očí, ne? Já nevím, jak se to říká. Prostě jsou si hodně podobné, škoda, že aktuálně nemám vedle sebe, protože byste to viděli sami. Simínka má od narození určité proporce, takže vybírání oblečení byl občas trošku oříšek. Já doufám, že se mi to povedlo a aby to bylo jakby správné. To musíte rozhodnout vy, určitě mi napište dolů do komentářů, jak se vám Simínka líbí, jak se vám líbí výběr oblečení a jak se vám líbí prostě celkově celý simíci. Jsme u Simíka, tohleto je Jesus, neboli taky jsem slyšel výslovnost po Americe jako Jesus, a nicméně, já mu to nebudu říkat Jesus, sám jsem si na sebe ušil bič, chci vidět, jak to budu v LPčku lámat, a uvažoval jsem, jaký styl by se na něj hodil, občas mi to přišlo takové moc až prajerské, což tenhle Simík být jak kdyby nemá. Nebojte se, to uslyšíte v LPčku, samozřejmě, nebudu to prozrazovat.
Nicméně Simíka nebylo nějak extrémně těžké vytvořit, protože zaprvé jsem už napřed vytvořeného. Z trošku jiného Simíka jsem ho předělával. Zároveň taky jsem už to všiml, že na obraze lehce oříznutý. A to je proto, že mám dole takový menší spoiler další Simíky. A ty vám právě nechci ukazovat, víte? Nicméně také mi napište, jak se vám líbí výběr oblečení pro Jezuse. Opět zase, stejně jako u Simíky, jedno oblečení jako normální, casual a tady toho druhé do džungle takové trochu víc. No to bylo družné prostě, jak to jinak nazvat. Pomalu ale jistě se dostáváme k samotné přehlídce oblečení a Simíku. Tihleti Simíci nás budou provázet celé LPčko The Sims 4 Dobrodružství v džungli. Já doufám, že se vám líbí a pokud ne, tak doufám, že si je zamilujete později během hraní. Pokud chcete tyhle ty Simíky, tak já vám je hodím dolů do ička i z downloady, pravděpodobně s tím, jak ta série bude pomalu ale jistě končit. Tady samozřejmě kromě jejich oblečení můžete vidět i jejich vlastnosti, také můžete vidět, jak říkám, ty druhé outfity do džungle. To bude asi úplně všechno. Já vám strašně moc děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, prosím, hoďte mi dolů like nebo napište komentář a úplně nejradši bych byl, kdybyste se přihlásili k odběru, ať vám nová série neuteče a žádný z nových dílů. Neskutečně se na to těším a jo, mějte se nádherně, přeji vám úžasný, překrásný den a sůl.